No, co tady děláte? Vy snad sedíte doma, ne? No, vy jste ještě nevstali. My vás ale rozhýbeme. Máme pro vás totiž sásku. Kdo se během přesně bude chýbat víc? Vy děti nebo my? Kdyby se vám však nás podařilo porazit, tak na začátku dubna skočíme do rybníka. Co? A jak to bude probíhat? Napište svému vedoucímu a on vás přidá do WhatsAppové skupiny. Za každých 15 minut pohybu se přičítá jeden bod. Fotku nebo video, jak cvičíte, dejte do WhatsAppové skupiny. Počítá si jakýkoliv pohyb, i klidná yoga. Počet bodů a kdo vede, jestli děti nebo vedoucí, můžete sledovat na našich webových stránkách. Výzva bude probíhat celý březen, tak se bouhněte! Tak já půjdu do toho. Jdu do toho taky. Tak já taky. To je přece jasný, že vyhrajeme my, vedoucí.